Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Holý. Pan Martin Holý, jak bych vás měl nejsprávněji představit, abych to nezmrskal, protože u těchto těch ředitel psychiatrické léčebny... Já mám těch rolí několik, no, ale no, tak asi pojďme... se nejvíc cítím lékařem. Lékařem, ale ředitel psychiatrické léčebny. Bohnicí, nemocnice. Nemocnice, no vidíte, já to mrskám. Už několik let. Ale vy jste odborník i sexuolog. Ano. Proto jste tady. A... Viděl jste, že Sabina se vás dovolávala ještě, než jste přišel. Já jsem připraven. Jste připraven, jo. Pardon, co jste za znamení? Jsem rak, ale vůbec nevím, jak se mám chovat. Vy jste rak? Jak to vypadá? Taky vám neřeknu. To bude první setkání s rakem, jo? No. Ale, no a vidíte, tady jste přinesl vaši knížku. Já jsem vám přinesl dárek. To jste hodnej o duši a sexu. Co dneska nestíhneme? Tak ano. Se můžete dočíst. Ne, tak to jste hodnej o duši a sexu. Měli bychom asi říct, že vy pocházíte ze Slovenska, ale váš otec je velká kapacita, že jo? A vás údajně, vám lezlo na nervy, že o vás říkají všude, to je ten mladej Holý. Tak jste šel do Česka a tady jste vlastně s tím způsobem jedinej Holý. Je to tak, s dvoma L. S dvěma L, teda tak. Ano. Protože vás s tím Bohnicím, tak teďko tam je ohromná akce mezi ploty. Nevadí vám to? Asi ne, když by to vám vadilo, tak by to tam nemohlo být, ne? Tak. Tak, převažují ty pozitiva nad... Pozitiva. Nad ale třeba nerušejí tam v noci pacienty? V noci tam nejsou. Nejsou? No ne, jestli tam nezůstávají. Ne, ne, ne. Ne, ne. Čili myslím, že to je organizačně dobře zvládnuté. Je to dobrý. A teď mi řekněte, já pořád čtu v novinách všude, jak se ten psychický stav všech zhoršuje. I můj. Si čtete v novinách? No. Všech se zhoršuje víc stresu, že máme víc podnětů, mozky přetížené a tak dále. Mohl byste to tak zhruba jako zrekapitulovat z vašeho pohledu, děje se něco takového? A nebo je to celý blud, anebo částečně? Tak, jak byste to upřesnil? No, to, co je jasné, je, že nám duševně nemocných, kteří vyhledají pomoc, přibývá. A je to velká část, asi za posledních 15 let jich přibylo asi o 80% lidí víc vyhledalo psychiatra. A to číslo samozřejmě není odrazem nárůstu duševních nemocí, je v tom samozřejmě velká část toho, že lidi vyhledají tu pomoc. Přestaň se taky stydět jít. Právě, že je tam část ta destigmatizace, k čemuž například přispívá taky ten festival, který je u nás, ano. Jako jeden z prvků té destigmatizace. Ale nepochybně taky narůstá počet lidí, u kterých se projevují neblahé důsledky chronického stresu. Protože ten stres je jiný, než na který je náš mozek připraven a na který je náš mozek adaptován. Prosím vás, a teďko jenom stručně, na jaký stres je náš mozek připraven? Spíš na akutní stres, to znamená, budeme-li to ilustrovat na pračlověkovi, kde ten mozek je velmi podobný tomu, jaký byl v průběhu vývoje, tak prožíval doby velkého strádání, které byly střídané dobou klidu a hojnosti. Prožíval dobu intenzivního strachu a když byl na lovu nebo byl v nějakém ohrožení, které se pak střídalo s uvolněním. A myslím si, že právě tahle vyváženost nám chybí. Protože my jsme tak pořád trochu ve stresu. Ale tady děkuju moc za tu knížku, ale o duši a sexu, to je v podstatě prazáklad problémů, že? A co je takový základní problém v rámci duše a sexu? Já myslím, že asi pokud bych měl takový odpovědět, elementární. Tak jsou vztahy. Vztahy. Vztah k sobě, vztah k ostatním, vztahy dlouhodobé, vztahy krátkodobé. Dobře, a teď dejme tomu. Sex, předpokládejme, že to bude s opačným pohlavím, že jsme takový staromilci ještě. tak vztah. Tak když máme dobrý vztah, tak máme dobrý předpoklad jaksi pro sex. Je to tak? A teď se stane, že ten sex není dobrý a zničí ten vztah. Proto je možné s tím sexem něco dělat? To jsem se chtěl, co?
No tak od takových těch jednoduchých, anebo v posledních 20 letech jednoduchých věcí, jako pokud stárnoucí muž začne mít problém v sexu a jako nejčastější porucha je erektilní dysfunkce, tak se to dá řešit jednoduše tabletou. Tabletou. Jo. To jsou ty co modré. Prodávají tyhle ty modrý. Jo. A to funguje, si dáte někde stranou a za chvíli jste jako dobré. Ty neprodávají, právě tyto se musí předepisovat, na rozdíl od těch, které jsou volně prodejné, ale to, co je zajímavé. A to se dá předepsat jako, že jste vlastně nemocný stárnutím. Ono, to, že je to vázáno na předpis, neznamená, že pojišťovna to hradí. Aha. Takže vy potřebujete recept, ale já to si zaplatit. Zaplatím na předpis, jako? Některé já ne, ale někdo do toho. Ale jedna zajímavá studie říká, že asi 2/3 mužů, kteří si přišli pro recept na lék, který léčí erektilní dysfunkci, tak si nepřišli pro druhý recept. A když se analyzovali tu skupinu mužů, proč si nepřišli, tak zjistilo se právě, že ty problémy v sexu nebyly o tom, jestli mají v pořádku svoji erektilní funkci, ale ta erektilní dysfunkce byla důsledkem právě problému v tom vztahu. Takže oni jakoby mohli, ale neměli s kým. A proč si blbci chodili pro tablety teda? Protože doufali, že to je zachrání. Že se někdo objeví, jo, když už má tabletu. Já jenom tím navazuju na to, že ten špatný sex nemusí být vždy důsledkem toho, že to pokazí ten vztah, ale může být taky důsledkem toho, že ten vztah už není funkční. A tam nastupuje právě párová psychoterapie například. Ale on se nám vztah k sexu taky změnil v posledních 10 let. No možná, pokud myslíte dostupnost pornografie, ne, dostupnost pornografie, 20 ne, let, tak já nevím, ale jinak sex zásadně změnil antikoncepční pilulka. Vy když začnete mluvit sám o sebe, tak mluvíte o těch erektilních poruchách a o pornu, ale to není problém, který by mě zajímal. Co si myslím, že ten sex se stal takovým otevřeným, mluví se o tom otevřeně, všechno takový otevřený. No to je od doby, co přišla antikoncepční pilulka, kdy ta prokreační funkce sexu a byla nahrazen. Prokreační, to znamená, že byl určen převážně k plození a byla nahrazena funkcí rekreační. Jo, že se přešlo jako vlastně z práce do zábavy. Tak. No. A no. Myslím si, že všechny studie se na tom shodují, že vlastně to sexuální chování populací se změnilo právě s tou bezpečností. To znamená, že můžeme mít sex bez toho, že bychom vnímali to riziko otěhotnění. Ještě možná i na tom je to možné ilustrovat. Profesor Hynie, zakladatel a nestor české sexologie, rozděloval sexualitu do 5 fází. Ta první byl výběr partnera, potom dvoření, erotika v ústraní, pak samotná soulož a 5. fáze sexuality byla péče o potomstvo. No perfektně to udělal. No, teď se už ta péče o potomstvo vynechává. To vypadla ta 5, že jo? Tak. No a to ústraní jde malinko stranou, že jo? No ne, tak taková zdržovačka dneska v ústraní, jako to už... Ale je faktem, že v těch našich mozcích, přestože to může být velmi krátký proces, tak to těmito fázema probíhá nadále. Sabino, co byste se chtěla poradit, prosím vás? Ne, teď jsme u vaší problematiky tady. Já jsem se teďka do toho tématu, že jste mě úplně zaskočil tím. Teď jste mě úplně rozhodil to otázku. Jedno, zeptejte se, tak ten problém máte pořád v hlavě, že jo? Zatím ho nemám. Ne, vy jste říkala, že se těšíte. Jo, že se těšíte, no tak je tam spousta otázek, že jo. Vy jste se mě ptal, co s tou přepracovaností a tak dále. A jak vlastně no ale my se teď bavíme o sexu, tak jestli vás v rámci sexu napadla otázka přepracovanosti, pane doktore, tak co s tím teda? Tak stačí asi požádat partnera, ať se uklidní, nebo já nevím. Nebo co byste na to doporučil, když Sabina má ze sexu pocit přepracovanosti? Asi by na tomto fóru chtělo říct něco vtipného, ale většinou je to velmi složité. Ne, tak proč je ta přepracovanost? No a z čeho to vyplývá, ten pocit přepracovanosti? Je to zvláštní, má to být rozkoš nějaká? No jasné, ale já když to budu spochybňovat, že to může být takhle přímo závislé. Ne, podíváme se na to třeba také hypotetické. Pokud je partner příliš čistotný, tak ona musí vycídit celou ložnici, než přijde k sexu. Prosím vás, takovýhle případy jsou? No. To jste měl takový případ? Je možné, že je někdo jako přehnaně. A předtím chce takhle mít jako uklizenou místnost třeba? A nebo třeba celý patro? Celý dům?
to je ale pro tu ženu pak hodně únavný, teda vygruntovat a ještě... No teď proto máte pocit přepracovanosti. Proto vám to pan doktor vysvětluje, ježišmarja. Jste objevila, že přepracovanost je z toho, že je to únavný, no. Já docela ráda uklízím, ale ne v téhle kombinaci. No takhle, vy nechcete ten sex, ona má ráda ten úklid jenom předtím. To ona naopak má ráda tu fázi toho úklidu. No, máte ještě něco, Sabino, co byste potřebovala? Tak tohle máme z krku, to je jasný. Vám jde o úklid, ale bohužel jste si to spojila s namáhavou takovou činností. A ještě něco máte? Já si to zpracuju, pozvolu, no, mě dobře. To napadá, pozvolu, jak ne, tak dobře. Teď je ten nový zákon proti kouření. Mm-hmm. A co si myslíte o alkoholismu? Ten zatím pronásledovaný nějak není. Jako alkohol, myslím. No, tak ten zákon není jenom proti kouření, ten taky reguluje. Jo, tam je něco vlastně, reguluje... že nesmí podávat se alkohol lidem, u kterých by se dalo předpokládat, že budou páchat něco, jak si říct. Jeví evidentní známky podnapilosti, ale to není novinka v tom zákoně. Ne, ale tam je, že něco budou páchat, nebo co? Čili to vám nemusí dát na ksik nikdy. Ty bys mohl něco páchat, tak to mě nedá mě. A takže nepochybně ten takzvaný protikuřácký zákon, který není jenom o kouření, ale je to regulace psychotropních látek, tak je jeden z kamínků v mozaice k tomu, aby jsme se přiblížili k západním zemím, kde skutečně a třeba spotřeba alkoholu a je mnohem nižší než u nás. Já vypadám, my jsme v tom rekordmaní. Ale co tady budeme dělat za čas? Nebudeme ani kouřit, ani pít, mám stát a čekat, až zdraví umřem, nebo co? Co budeme dělat? Nebo hrát vybíjenou? Já neříkám a nejsem zastáncem plné abstinence všech obyvatel České republiky. Ne plné abstinence, ale takový kecání do soukromí, mě to přijde, že to ještě budou povinný bačkory doma? To si myslím, že by nemělo být. Na druhou stranu, já se hlásím k tomu, že regulace kouření... Ne, to já chápu, protože... že nemůžeme obtěžovat ostatní kouřem. To a já myslím, že tam jsou i jasné jako veřejně zdravotní rizika. Ano. Teď jsem četl, jak nebezpečný jsou cukry. Tak měli by se zakázat cukrárny. To je úplný popraviště v podstatě. No ne, to jsou hřbitovi lidi, který netušejí a dávějí se těma smrtelnýma šliáčkama a zahynou za týden. No. A my je necháváme, oni tam dožívají, chudáci. To je primárně o vzdělávání lidí a o informovanosti. On má plnou hubu šliáčky, jak se bude vzdělávat. On má sakra v krku, já mu budu říkat. Ne. Tak končíš! Seš plnej cukru. Teď je to nová studie. Tuky nevadí, prej cukry. No. Četl jste to? Četl jsem to. Chápete to? Chápu. Já si dával bacha na tuky, já byl vedle. Já nahrazoval tuky cukrem a teď mě řekli, že odejdu. Je to složitá problematika. Myslím si, jako všechny tyhle jako výživové doporučení, já myslím, že jest do polo... sita a pí do polopita je to základní ne, pro... to máte pravdu, ale řekněme si upřímně. Kouření škodí zdraví, to je prokázaný to a otravuje to druhý. Není o čem mluvit. Alkohol taky. Ještě působí ty různý sociální deformace, ty alkoholici, ty rodiny a teda. Čili pití zakáz, 2 deci měsíčně bych nařídil. S tím, že bude fasovat v lékárně rovnou. Všichni jedno víno, na co výběr, ale dostanete zdravý víno, moravský hrozny, nazdár. Ne, tak tady mluvíme o 13 litrech čistého alkoholu na hlavu v České republice. No, tak bychom to zredukovali na 2 deci měsíčně. No, takhle bokem byste si mohl něco... To. A potom, co jsem si přečetl, jak škodějí cukry, cukrárny zarazit, cukr zakázat, sladkosti vyházet do řeky, prostě nejde to a 2 kostky na týden. A budeme zdraví, nekuřáci, bez chlastu, můžeme hrát volejbal. No, bez zdravém těle zdravý duch, takže my budeme taky prázdno. Takhle, a až tohle bude, počítejte, že jsem u vás na to tata. Už na té ambulanci. S tím, že to na mě ve městě přišlo, že jsem měl o životě nějaký jiný představě a že jsem si dokonce myslel, že některé věci si budu rozhodovat sám. Že to bohužel nejde, protože se nějak víc a víc objevuje věcí.
tedy mi nařizují. Jo, ale to už jsme ubran v oblečení, že jo. Že zakážou kraťasy, protože se zjistí, že kolena to nemají rádi, nebo co. Je, to je úplnej blázinec, ne? Tam je klíč. Když jsme u toho, pane Holí, nechtěl byste tady prezidente? Ne. Ne? Ne. To bychom tady potřebovali. Proč? No, to vaší specializaci, to je denně ve hře. A tam pro kluky z Padláče by to bylo jak... Nic víc nepotřebuju, než že by je někdo prohlíd malinko. A nebo jim empaticky naslouchal? Ne, to by nešlo o to, abyste naslouchal, to by spíš šlo o tenhle nemocný země, odveďte ho, já ho vyšetřím a řeknu vám, co mu je. Ne. No. No, nechcete, neuvažujete o to? Ne. Zvažte to ještě. Že bych dal na radu vaši? No, ne, podívejte, ředitel psychiatrický léčebny, to je jedna z nejlepších praxí pro tuhle republiku. Na takovou vysokou ústavní pozici. A druhá věc je, vy umíte naslouchat, to jste zvyklý. Znáte problematiku soužití, vztahu, sexu, psychiky. Co víc? No, ještě mezinárodní politiku, ekonomii. Telegraci proti tomu. Jsou drobnosti a to nemusíte znát. Ono jde o to, abyste to tak jako jenom vyváženě sledoval. Zvažte to. Budu nad tím přemýšlet. Martin Holý. A děkuju.